No, tak ti řeknu, vyjádřím se taky k tomu skurvencovi, Bobkovi, Kozovi, vole, nebo co to je za čuráka, vymrdanýho, vím o něm hodně, jo, jsem tu velej a ten zmrt je úplně bez koruny, jo, je to homeless, v podstatě homeless závislý na kreku, ta nula ubohá, kouří čuráky negrům tady, jo, negrům tady kouří čuráky, ty vole, za pár babek, aby si mohl koupit krek. Proto všechno rozprodává, ty starý zgarby pojebaný. To jsou zgarby pojebaný, vyhoněný, ty vole, o tím tady každý ví, že to je debílek. To je nula ubohá, jak ty Mexikánci a negři a další ten odpad tady, co nikdo nesnáší, vole, tady ty šmejdy. Že mezi něma, ten ubožák zrzavý odporné, vole, debil, vole. Zgarby pojebaný, vole. Kouří čuráky a ta jeho kurva, tak se, vole, jmenovala, ta šlape už roky. Ty vole. Strašný sebranka cigánská zasrana. Tak čau.